Ale dobrý den, doufám, že se máte hezky. Všichni vás vítám u dnešního videa. Dneska je tam nádherně, svítí sluníčko. To je blaho. Já jsem tady to video pro vás chystala asi měsíc, ale já jsem teď byla konstantně nemocná, takže já jsem vždycky ty věci nakoupila, pak jsem je snědla, pak jsem je nakoupila, pak jsem je snědla. Stejně některý jako uvidíte jenom v obalech, protože jsem to prostě jako nezvádla a třeba DM-ko nemám úplně blízko, no, ale já věřím, že to stejně společně zvládnem. Z vašich reakcí mi přišlo, že vás moc bavilo video o potravinách z Lidlu, jestli jste neviděli, tak vám ho tady dám. Tak dneska to teda budou potraviny z Rossmanu a z DM-ka. Většinou to teda budou jejich privátní značky, ale mám tady pár věcí, které se dají sehnat i jinde, ale já je z nějakého důvodu vždycky nakupuju tam. Takže se dáme do toho a já budu moc ráda, když mi případně napíšete, jaké věci tam nakupujete rádi vy. Já bych začala s DM-kem. Moje naprostá klasika, vždycky, když tam jdu, tak si beru jejich celozrnné těstoviny. Za prvé, chuťově moc dobrý a to teda musím říct, některé celozrnné těstoviny jsou takové nic moc. A hlavně cenově jsou taky moc fajn, protože já mám pocit, když už nějaká značka klasických těstovin má jeden, dva celozrnné druhy, tak tam je ta cena nastřelená třeba o 20 korun vejš, což tady není a myslím si, že tady to půlkilové balení stojí asi 30 korun, takže je to za mě topka. Teď mi napadá jenom takovej tip, ještě mají dobrý celozrnné těstoviny v Tesku, tak jenom, abyste věděli. Já jsem kdysi kupovala celozrnné těstoviny i v Rossmanu, tam taky mývaly za dobrou cenu, ale už se mi dlouho nemohla najít, asi vyřadili. Mají i klasické. A prosím vás, to jsou těstoviny, které jsou vyráběny nějakým tradičním způsobem přes bronzové matice. Jestli vám to nic neříká, já vím, že jsem kdysi viděla, myslím, že u Karolíny Four, že vysvětlovala, jak vlastně díky tady tomuhle tomu způsobu výroby je ten povrch těstovin drsnější a lépe na tom drží omačka a je to prostě lepší, jo? Jakože nespotřebujete potom tolik třeba omačky a tak. A, takže když tak vyzkoušíte, hele, já ten rozdíl zásadně nevidím, ale jsou moc dobrý. Punče od DM Bio jsou takovým mým objevem letošního roku. Já vím, že jsem je už minulý rok viděla různě na Instagramu a říkala jsem si, to bych probla, pak jsem na to zapomněla a protože je mají fakt jenom v zimě, tak už nebylo jak je koupit. Letos jsem je hned brala, jak jsem je tam uviděla a jsou opravdu moc dobrý. Mají dva druhy, mají jeden světlej a jeden červený. Je to vlastně smíchaných několik džusů s kořením, je to vlastně ochucený, je to výborný. Jako fakt, jasně, nebylo by těžký si to vyrobit doma, kdyby člověk chtěl si to všechno jako nakoupit a takhle, ale tady to máte rovnou připravený v té sedmičce. Já jsem si udělala takový dýchanek s kamarádkou, potom ještě s kámošem, všichni byli spokojení a moc jim to chutnalo, je to teda bez alkoholu, ale kdybyste echt chtěli, tak si do toho taky můžete něco nalít. Co teda taky vždycky popadnu, když tam jsem, tak jsou prosím vás jejich proteinové tyčinky. Já jsem se vůbec jako obecně naučila na proteinové tyčinky díky spolupráci s Verčou z Nehladu a vlastně s nutriční terapeutkou, protože bylo zjemný na mém jídelníčku, že tam mám málo bílkovin a vlastně, než abych jako potom svačila nějaký sladkosti, tak prostě proteinová tyčinka je rozhodně lepší varianta. A já jsem vyzkoušela asi od DMK jako všechny příchutě. Ony se liší i tím, že třeba bude tam 34% těch bílkovin, nebo tady myslím, že 24, myslím se, že mají jako ještě větší podíl. A chutnaly mi všechny. Jako nemám tam nějakou variantu, která by mi přišla hnusná třeba, ale rozhodně mám nějakou, která mi přijde echt dobrá a prosím vás, to je slaný karamel. A nebo karamel a arašidy, ty jsou výborný. Takže jestli jste někdy neskoušeli, tak doporučuji a jinak ještě jako z různých dalších obchodů a myslím si, že se to prodává i v DM-ku, i v Rossmanu a všude možně, tak mám ráda takové ty tyčinky Protein 30. Ony mají, myslím, kokosovou a čokoláda a arašídy a tak, taky moc dobrý. Pak tady mám jednu věc, která je v DM-ku, je i v Rossmanu, je i v dalších obchodech, ale to vždycky kupuju z nějakého důvodu v drogerce, protože to nejsem schopná najít jinde. A to jsou Crispins tyčinky. Mají sírové, amarantové a ještě, myslím, pizza verzi. A teda je to za první moc dobrý, ale mě to doporučila, myslím, taky zase Verča, že to je takový lepší, jako, no, nevím, jestli zdravější, ale vyváženější snack, když prostě člověk chce něco zobat třeba u telky a nechce zrovna do sebe ládovat klasické tyčinky nebo chipsy, kde většinou je strašně moc tuku a tak. Takže doporučuji vyzkoušet. Je to hodně takový nadýchaný, křupkavý, lehký.
chuťově moc dobrý. Můžeme se vrhnout na Rossmann. Já tady mám jejich limitku zimních vánočních čajů a je to značka King's Crown. A já jsem minulej rok v nějakém výprodeji, jako už na jaře, narazila tady na tohleto a koupila jsem verzi, myslím si, že to bylo nějaké pečené jablko. Bylo to moc dobrý, ale hlavně se v tom našel můj táta. A dokonce šel do Rossmannu, což úplně jako fakt mu není podobný a koupil si ten čaj sám. Ale to, když jsem tam byla a uviděla jsem to, tak jsem mu hned vzala jedno balení, které teda má. A pro sebe jsem vzala variantu s příchutí jablek, koření a perníku. A je to prostě taková ta klasická jako vánoční, zimní příchuť. Je to moc dobrý. Tohle je jedna z těch věcí, která bohužel nevydržá do dnešního videa, respektive kdybych si ji koupila včera, tak by stejně nevydržela. A to je výborná čokoláda od značky Das Exquisite. Prosím vás, s karamelem a s mořskou solí. To je tak úžasný. Já jsem to jednou koupila mojí mámě k svátku, nebo k narozeninám, já nevím, jo, jako takovej ten dárek navíc. A do té doby jsem neměla zkušenost. A to bylo tak úžasný, že od té doby ji kupuju, když má někdo prostě něco. A všichni jsou z toho úplně odvaření. A když je třeba někdo u mě a zrovna jí mám jako otevřenou, tak všichni zatím byli nadšení. Nenarazila jsem na člověka, který mu by nechutnala, je skvělá. Fakt je tam úplně výborný poměr tý jako čokolády a toho karamelu a toho, jak tam jsou fakt jako kusy soli, jo? Jestli máte rádi rostlinné nápoje, taková ta rostlinná mléka, tak rozhodně doporučuji vyzkoušet ta od Rossmannu. Obecně asi není třeba víc polemizovat nad tím, že ovesný, rýžový, mandlový a kdo ví, jaký mlíko si dokážete udělat doma, je to vždycky levnější, než si to kupovat a má to vždycky lepší složení, než to, co je kupovaný. Ale když se člověku nechce, je to trošku pracný, tak vykašlete se na, já nechci jmenovat ty značky, ale jako takový ty nejznámější značky, kde litr mlíka stojí třeba 60-70 korun. A je tam 0,0% toho, co tam má být. Mně to prostě přijde jako hrozná zlodějna. Když to tady to, je to OK tím složením, je to dost OK tou cenou. A, takže doporučuji vyzkoušet, mají různý varianty. Plus jsem si tam teď všimla, že mají i nějaké barista varianty, jakože i na šlehání. A myslím si, jestli se nepletu, že jedno to mlíko bylo hráškové. Já nevím, to jsem neskoušela, já nepiju kafe, takže to nedocením, ale jestli třeba někdo z vás jo, tak mi dejte vědět, jestli to bylo dobrý. Potom docela ráda od nich sahám i po tady té vege boloňské omáčce. Pořád u mě vede klasická omáčka rajčatová s bazalkou z Lidlu, ale když náhodou prostě jsem v Rossmannu a mám hlad a nevím co, tak tohle je taky moc dobrý, takže jestli jste na tyhle ty různý omáčky, tak taky zkuste. No a pak tady mám už věci, které nejsou přímo rossmanňácké, ale z nějakého důvodu je tam kupuju. Prosím vás, první naprosto random věc je lahutkové droždí. Jestli jste nikdy nevyzkoušeli, je to výborná věc na dochucení. Ono to chutná tak trošku sírovo. Takže je to skvělý do různých omáček, ale zároveň i jenom jako posypání na vrch jídla, i třeba na nějakou zeleninu. Je to něco, co tu chuť tak jako zvýrazní, dodá tomu šmrnc. Rozhodně se to dá koupit i jinde, ale já to nikdy nejsem schopná najít, takže prostě chodím na to do Rossmannu. Stejný případ jsou i patifu paštiky. Jestli neznáte, tak ono to je jakoby paštika, ale vlastně není v tom žádný maso, je to vege. Mají více variant, já mám nejraději tu s hlívou ústřičnou. Je to chuťově, je to prostě skvělý. Je to trošku tučnější, dejte si když tak bacha, ale jako jednou za čas si myslím, že to vůbec nevadí. Teď, když o tom mluvím, tak přemýšlím, že jsem už dlouho v obchodech neviděla Lunter pomazánky, takové ty, co vypadají jako, že jsou ve střívku. Jsem měla vždycky strašně ráda, buď tu mexickou, nebo tu francouzskou, že se potom musím podívat v nějaké zdravé výživě, teď se na to stále úplně chuť. Poslední věcí dnešního videa, to možná bude asi trochu nuda, protože to všichni bez tak znáte, jsou tady ty M-ko mysli ovesné sušenky. Je to jedna z věcí, po které já sahám, když mám na něco chuť a potřebuji nějakou jako rychlou svačinu a jsem někde mimo venku a tohle přijde jako taková nejlepší, nejrychlejší varianta, co si pořídit. Protože oproti jiným takovým tím sladkým sušenkám, tak mám pocit, že aspoň tam je nějaká vláknina, není tam tak šíleně cukru a člověk z toho má trošku něco navíc. Hele, nic, není to asi něco, co by se mělo konzumovat denně, to je jasný. Ale je to taková trošku jako lepší z mého pohledu sladkost. No, já to mám moc ráda, mají zase různé varianty, ale
typuju, že tohle je tak rozšířený, že to asi znáte, když tě dejte vidět, kterou máte nejraději. Já mám nejradši ty kokosové. Tak jo, to bylo všechno. Já jsem zvědavá na ty potraviny, které máte nejradši vy. Jo, jedna věc, kterou jsem vám možná chtěla říct, a to mě napadlo teď úplně jenom random. Já jsem chtěla, aby tady bylo něco pěkného, tak jsem tady dala ty pucle. Mám spolupráci se slovenskou takovou minifirmou, která má pucle s designem různých jako slovenských umělců. Jmenuje se to Pucle Pucle, dávám to do odkazu dolů a mám 10% slevový kód, který ještě platí a dneska a zítra stihnete dodání do Vánoc, kdybyste náhodou chtěli. Takže tak. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště. Ahoj.